vás tady vítáme u dalšího pořadu. Dalšího dílu pořadu. Ze světa kouzel light. Je to tak, Vojta Šika. Pavel Doleška. No a dneska tady máme jeden trik pro milovníky. Pro milovníky Chrise Ramseyho. Přesně, je to celkem novinka. Poslední dobou vlastně Chris Ramsey je velice známý na YouTube. Myslím, že spousta lidí ho v tomhletom sleduje. Mimo jiné, že on recenzuje karty, je to sběratel karet a mimo jiné i kouzelník teda. A vlastně teď v poslední době vydal tento trik, jmenuje se to Dark Slide, vydává to Marfis Magic. A my si teď chviličku k tomu něco řekneme. Je to co tak. Co jsme zjistili. A jednu věc dokonce před malou chviličkou. Je to tak. Nicméně, dojde vám tato malá obálka, jak vidíte, ve které je jedna gimmicková... Je gimmick. Který ten gimmick vám pomůže k tomu, ten trik, který si můžete podívat v traileru, tak vám k tomu pomůže. To se týká video, to videa toho, ty výuky, mně to přijde, jak kdyby... Si vlez do sklepa, pustí si tam trošku kouř, do toho si pustí žárovku, má takhle mikinu a ty tam sedí a říká hej, what's up a to. Jako... Jakoby v porovnání, a teď tady nebudeme v, no říkat, kde... P3, prostě Erik Lax, jako jeho videa, to je úplně jiný jinde, no. Přesně. To si pojďme říct. Jako samozřejmě, asi si to nejde, svoji skupinu. Jasně. Tady Pavel je přesně zastánce té druhé skupiny. Nicméně, jo, na mě taky působilo, protože samozřejmě člověk byl na něco zvyklý, nebo je zvyklý na něco, ale jenom to tě prostě praští do očí. To jo. Takže video jako nic moc. I ten zvuk je tím pádem takový trochu zvozvěnou, takový plechovější. Nemusí mu být úplně přesně, jak rozumět. WhatsApp, guys. Přesně. Takže. Takže, co se týká gimmicku a jeho kvality? Do této chvíle jsme si mysleli, že a on to tam nejhorší na tom je, že jsme se o tom teď před chvíličku bavili, že on tvrdí, že je tam použitý jeden materiál, který daleko lepší než u jiných těchto. Jiných podobných gimmicků. Tak. Což... A že se jim tak jakoby nerozbije. Ano, a Pavel... No já to vzal do ruky a řekl jsem jenom, hele, ještě zkontroluji si... Jo, říkal jsem si, hele, je tam na tom takový chlup. To je divný. A jak jsem to jenom tak vzal do ruky, tak... A pryč. Není to nic, co by se nedalo jakoby opravit. Na druhou stranu nemáte tam v té bovace, nemáte nic jiného. Což teda jakoby... No to vždycky dávají. Když si vzpomenu produkty třeba Shinlima a podobně, no, jasně, nebo takhle, no, tak jasně. Se to prostě standardně dává. Dává, vždycky. Tady to nedali, takže vám nezbyl nic jiného třeba než do dokonalého triku a třeba si koupit tady gumičku. Prostě, já jsem chtěl říct, nebo... oči propláč. Jasně. Prostě. Jako že upřímně řečeno, když by se něco takového stalo, tak samozřejmě jediné, co my můžeme udělat, je to vyměnit, když to bude nějak evidentní. Ale... Nevím. A nebo dát tu novou věc. Jakoby... Zkusit to, tam už je to ale spíš otestování. Protože těch variant samozřejmě je. Moc, a je potřeba vyzkoušet. No, takže to nás nepotěšilo. Na druhou stranu prostě aspoň vidíme, jestli to může stát. Ano. Ale zase taky... ten, kdo miluje Chrise Ramseyho a miluje vlastně všechno, co on dělá, kdo sleduje na Instagramu, kdo sleduje prostě všechno prakticky... Co dělá? Věděl bych pár lidí, ale nechci jmenovat zbytečně. Tak. Nechává se tetovat, že jo? Ano, no, přesně tak. Takže určitě v tomhletom případě třeba nebude zklamán. Jako ten trik je hezký, on sám ze začátku říká, pozor, není to jako přímo jeho. Jako ano, trik, on, ano, jeho výmysl. Výmysl, protože to už bylo vymyslel, Ed Marlowe to prý vymyslel, on to ukazuje. Udajně, ale je taky možný, že taky třeba ne, a že to bylo ještě přesně, někdo jiný. Že to bylo někdo dřív. Nicméně, on ten princip převzal a trochu ho poladil. To zase přiznejme, dal tomu další myšlenku, což je podstatný v tomhletom případě. Akorát teda nás to teď trošičku zklamalo. No. No, je to tak, nedá se nic dělat, na druhou stranu třeba to byl jeden kus, který mohl být prostě vadný. To se prostě stává, pokud by se to stalo vám, tak se to prostě vymění a jde se dál, třeba se vám to nestane vůbec prostě, jo. Pavle, co náročnost, co bys řekl, když ale, no, se na to takhle koukneš, jsou tam určitý manipulace, který člověk se musí jako určitě naučit, protože ta práce s tím gimmickem není náročná, to vůbec ne, ale ten handling,
aby si jako držel úhle a tak dále a bylo to hezky čistý. Musíš si dávat pozor, když třeba jak rozjíždíš balíček nebo ukazuješ karty, musíš jenom držet určitý rozhodnutí vějíře. Přesně, teď jsi mě trknul úplně s tím vějířem. Tam bude určitě podstatná jedna zásadní věc. A to pokud neumíte udělat pěkný fan, hned ten, přesně tenhle ten, co on tam ukazuje, tak prostě začněte tím, že si pořídíte balíček karet, nové krajecký klouže a trénujte fany nejdřív a pak si kupujte teprve Dark Slide. Pak protože... až to bude totiž fany, víte, protože do té doby to moc fany nebude. Tak je to jako... Že on to tam sám říká, on tam v tomhle videu se rozhodně nenaučíte ten fan. Takže tam se předpokládá, že tohle to umíte zvládat. Je to jako umíte. Je to jedna z prvních dovedností, které třeba moji žáci, kteří přijdou do kouzelnického kroužku, že jich je, protože každý rok máme plnou kapacitu, máme i spousta náhradníků, tak je to dobrý. Nicméně první věc, co se musí naučit, je vějíře a nějaký ten manipulace, takže to tam drillujeme a třeba k tomu triku se to maximálně hodí. Tak, to byla vlastně, já vlastně s tebou souhlasím, tam přemýšlím, jestli jsme na něco nezapomněli, myslím, že ne, v tomhle případě. On to není žádný, pojďme si říct, není to žádný megatrik úplně, jakože, wow, je to prostě doplňkový trik do vašeho karetního portfolia, takže to berte takhle, protože každý z nás lovíme nový triky, snažíme se čerpat nový materiály, a aby jsme doplnili naše dovednosti, naše programy. A to je jeden prostě z triků, který může doplnit vaše karetní portfolio. Mm-hmm. A pokud máte rádi Chrisa Ramseyho, tak samozřejmě... Tak rozhodně není důvod, proč pro něj další nesáhnout. Tetování, jako má on, anebo Dark Slide. Anebo Dark Slide. Takže takhle, co procenta? Pojď hodnotit. Budeme hodnotit za mě... Asi bych tomu dal víc, kdyby se nestalo toc, protože já když jsem to teď viděl, ve mně se hlodí tě pomalu, jak se říkáte. Protože... To teda ve mně úplně ne, ale nepříjemný to bylo, protože se to stalo zrovna v mých rukách, jako jo, takže mi to zase tady strhnou, jakoby z asi nevím z čeho, ale strhnou mi to. Strhnem, nebo... Ne, každopádně tohle to mě teď nemile překvapilo. Mohl jsem si myslet, jako, nebo a proto tomu dám jako menší hodnocení, za mě 69%, protože já jsem milovník prostě těch jednodušších řešení, jako čistějších řešení, upřímně řečeno, čím méně handlů zbytečných, tak pro mě je to prostě přirozenější. Souhlasím. Myslím, že pro většinu. To máme úplně stejně, samozřejmě jsou kouzelníci profesionálové, kteří prostě říkají, že mít ve vystoupení jako Svengali deck nebo stripper je vlastně úplně nemožný a že to, že jste vlastně tím pádem amatér a je to sebevražde, tak to úplně si myslím, že není tak fakt, ale prostě... Procenta. Já vím, že procenta, ale jenom přemýšlím ještě o té věci. Ne, asi máš pravdu, co s tím, co jsi jako říkal, že prostě si to svého prostě kouzelníka najde. Kupce kouzelníka, který to bude rád předvádět. 66% ode mě. Protože a úplně stejně jako Vojta, kdyby se mi nestalo to, co se mi stalo, tak asi dáme víc. Tak dáme asi víc, ale to do nás oba vyděsilo a trošičku to tím pádem musíme zohlednit, to se nedá nic dělat. To byla teda recenze na trik od Chrisa Ramseyho Dark Slide. Přesně tak. No a vy nezapomeňte zase jak lajkovat, odebírat, komentovat. Instagram. Napište nám třeba váš názor na ten trik. A nebo to by mě třeba zajímalo, jestli sledujete třeba Chrisa Ramseyho, nebo jestli... No, je to váš oblíbený kouzelník, protože tohle to třeba mě osobně by zajímalo. Určitě. A pokud by se vám třeba tohle to stalo s tím trikem, tak jestli by to... Nebo máte podobnou zkušenost s něčím? Tak třeba tak nám napište, jestli se vám někdy něco takového stalo. Jestli si prostě ten gimmick nebo ten trik nějakým způsobem začali zkoušet, trénovat a používat a už to někam prostě uteklo. Šeskill high. Přesně tak, ale všechno se dá řešit, nebojte. Takže plně trénujte a třeba klidně, když se někdy nějaký takový trik naučíte, dejte nám ho do videokomentáře. Určitě, rádi se podívám. Mějte se hezky a u příštího dílu ahoj. Zdravím.